Já bych mě tak ráno zhora udělal aspoň jedno. Tak, no prostě, to je nejhorší. Jenom jsem chtěla říct, že tuhle tu písničku jsem si zvolila jenom proto, že jsem teďko nově ve vztahu. Mám prostě svého přítele, nebo nově, už je to asi půl roku. A jako jsme strašně šťastní. Tak jsme si teda řekli, prostě jsem se dostala. Nebo je pravej, z automatu tady nový byla. No, je pravečný, takže jsem se zastavila a on mě se to najednou odvez. Zase mě jenom přivez, protože já jsem měla takový špatný období, takže kdybych nahoru se vám zdala trošku divná, jak se mi nedivte, ale já mám k tomu jako opravdu oprávnění, jo, protože prostě jsme se rozhodli, že se vezmeme, svatba bude, všechno bude úplně super, no ale prostě na mě jdou ty mateřský půdy, ty zrovna zraneme z čeho, ale věřte mi, že prostě na mě jdou, no a prostě nejde nám to, jo, prostě nám to nejde prostě počít. Jo, není mi přáno, ale já se prostě nezdávám, takže chodím po různých vyšetření a tak dále. Akorát prostě jsem teď napsala hromadnou žalobu, protože co se mi stalo, tak bylo fakt nepříjemné, protože jsem prostě přišel do doktorovi. On mi udělal tady jako ultrazvuk, že jo, všechno, prostě je v pořádku. Chvilku na nás koukal, prostě já jsem mu teda říkala, že prášky jsem vysadila, všechno prostě snažíme se, počítám si tu evoluci, že jo, prostě jak to má být, jo, aby prostě koukám na hvězdy, jak to má být, prostě měsíc jak svítí, aby prostě to šlo pořádně a nic prostě, takže tohle jsem mu všechno řekla, on se na nás chvilku díval a říkala, ty vole chlapi, co blázníte. Takže prostě jsem mu řekla, že i když ho tam stále mám, tak se prostě cítím jako žena. A to, že tam mám nějaký zbytečný kus pravcenýho masa, neznamená prostě, že nemůžu počít dítě. Takže já doufám, že se dneska za mě všichni večer povolíte. Ty jsi mi to rozbil! Ty vole, to byl...